Reactor online. Ale Sensors budeme online. na... All systems nominal. na vršku. Jo, zkusíme se rozvinout na vršku. Charlie kam? Ale Charlie průzkum na... Nejdřív Snake a pak na levou stranu někdo. Ahoj, kdo jsi? Mort. Ty jsi spadnul? Ten, co nám No, spadlo mi to. Nějak kvalitně. Teď to spadlo úplně celý s tím. Jsem tam bejci. Já jdu se podívat na D5. No, jenom k tomu kanionovému, krátce rychle, než se dostaneme do kontaktu. Tam bylo úplně krásně ve dvou případech vidět. Krásně bylo ve dvou případech vidět, jak... Je tam Shadowhawk, no. Hlídá tam. Dva Shadowhawci. Vidím. Jak odebírali ty lidi, ty kusy, které se oddělily od stáda. Kontakt zleva jeden, jo? Dobrý, pojďte nahoru, dojděte tam, kam máte. Asi 5 nebo 6. A nenechte se střílet, zatím se rozviňte a puste je mezi nás. Na B3 hlídají jenom dva genři. Na ty genry zatím mastíme. Mají minimálně jednu lenty Shadowhawku celou, jo? Takže spíš levu, no. Na D5 jsou ty Shadowhawci. Hele, a jenom Shadowhawci. Viděl jsem to točím jenom Shadowhawci před 30 sekundama. Už je tam i... Už je tam i Highlander. Tak se zastavte. Bacha, je tady rozháněčka. Rozestavte a postavte se na snipe. Zkuste to brát. Nahoře je Jenner. To je vaše práce. Hele, někdo je mrtvej dokonce už. A jsi pojď se na ně podívat. Já jsem byl v tunelu. A dokud takhle si skáčou, odtuda máš si takhle jakože říkaj, tak jim ji dávejme. Leva někde. Hele, tam jak jsou dost těžcí. Skáčou se hradě docela. A jo, tak si zaměřme. To Ečko se tam docela jako říká, odtuda máš. Tu dva Jennery, jo, u Epsu. Hele, Myslím, že už se na to vysrali, možná v soutězce budou zkoušet něco jiného. zkuste si polovit ty genery. Máme tady soutězku. Jo, my jste na tu soutězku, vy se od nás nevzdalujte, já vám jdu pomoci odsnajpovat. My jste na tu soutězku, kdyby rašovali, tak řekněte, ale nedocházejte v kontakt. Zkusíme sundat ty jejich lighty. Jestli nám je vylákáte na to jezero. Jsou tam na jezere. Na T3 jsou všichni 3. 4 možná dokonce. LRMčka, zaměřte se na ně. Já jsem spadnul, ty vole. Nebyl dobrý. To F-ko. Jo, a zkuste F-ko. Paká skáčou víc na nás. Jako rašoval? Nepronásleduj ho. Ne, to ne. Ne, začne to nový pozice. Bčko na matry kouká. Držte s tím ten vršek nejdřív ty lighty, jo. Odlovíme lighty, máme čas. Pomůžeme lightům a sundáme je. Zaměřují se na mě. Jo, F-ko má nohu dole. Pacha, jde tady na nás E4, někdo, E4. Jo, F-ko je dole, první. E4. Jaký sniper, co to Mě jsem hodil ten. Jo, airstrike, jasný. Je. Ten Jenner utekl někde za tu horu. Taky si myslím. On jsem ho tam prohnal.
Zkuste se vyškrábat nahoru na airstrike. Držte průsmy. Tady, 25. Lajtí se mnou a ještě jeden Highlander, pojďte, nebo někdo, má něco Tam lepšího. vrátil. V tunelu. Hele, máme v tunelu, jo. Já je zkusím odříznout, Lajti. Co je v tom tunelu? Všechno. Genzy. 0%. 2 genry. Já to Odříznout, tunelu. odříznout a ulovit. Už jsou dole. Bacha už tady proch. Vytáhni se s tím genrem. Docházejí. Vytáhni mi ho. Kdo prochází? Tak je rozstřílejte. Hlaste cíle. Který Shadowhawk? Shadowhawk je jeden v tunelu. Už rushujou D5. Potřebuju tady podporu, jo? Všichni dolů, už jsou tady, jakoby. Potřebuju vás dole. Je tady ta, jako lov na Shadowhawky. At 0%. Jo. Taky nemám. Pod náma hodně rozlezu. Jo, teď říkám, potřebuju vás tady. Dostanou mě přes nohy, jo, jestli mi nepomůžete, už se stalo. A spojujte se kurva na ty cíle, chci hlásit cíle, šup. Warning, incoming missile. Warning, incoming missile. Ačko, Spojujte se do kurvy a Shadowhawk. A Shadowhawk. Terte na ty genry, rychlo. Warning, incoming. Hele, jako já už jsem na jednu ránu. Já vím, ale Level critical. když se nespojíte na ty Shadowhawky, zkuste C Shadowhawk. Tento torzo. Je to ten vlevo, prostřed. Jo? A teď pokračujeme vpravo, Paráda Lego. do toho rohu. B Jenner. Jo, ten Jenner už Fajn je neupadl. dole, další cíl. Takový pocit, že vedlej. Planejší F-ko, jo? F-ko Highlander, bacha. Nebo, pardon, vedle toho druhýho, Kčko Jenner. Ale máte tam ještě jednoho Highlandera potom, jo? K zastřelení. A je vlevo. 25%. Je vlevo směrem. Někde z D4 vpravo bude ten Highlander. Ale... No a ty záda. Nohu, pravou nohu. Zkus to nejdřív legnout, jo? To už jsem to. Critical damage. A běžte k němu, má BBCčka, jo? Běžte na kontakt do 100 metrů. Na kontakt do 100 metrů. A to Má má BBCčka. Takže nad 100 Opravdu metrů, nemá. do 100 metrů vás Opravdu k němu. skoro neudělal. Bezva a teď už je kornutej a teď k němu dojděte. Běžte blízko, do 100 metrů k němu. Běžte. Už vám nic neudělá potom. Jestli máte větší střílet. Autocannon ammo depleted. Jo, týká nějaký důvod. Ultra Vůbec bojuje. autocannon ammo depleted. To už je opravdu To radost. nemá zbraně, víš. No teď už ne. Nemá zbraně, prostě, on nemá to torzo, na kterém by měl ty autokanony. Proto jsem říkal, běžte do 100 metrů. A ještě pípka měl. Hm? Přišel ještě jako díry. Samozřejmě do 90, že jo? No díky jo, naši taky, že jo. No a naši měli autokanony.